Dnešní video je teda výroba, nebo jak si udělat koktejl. Zaprvé dnešní, nechte si promiňte za mě, nechte. Byla jsem včera na oslavě, ale mu se to nějak očkrábalo, no. Potom se omluvám, kdybyste to slyšeli, jsem v kuchyni. A teďka, co budem potřebovat, jsou dvě lžičky, jedna malá, jedna velká, cukr, mlíko, velkou nádobu, ten mix, nebo jak se to jmenuje, a nějaké to ovoce. Nevím, já mám jablko, banán, a teďka mám už jedno tady nakrájené, protože jsem to minule točila a mě to spadlo a šlo mě tam vidět, takže jsem už to takhle nakrájela, takhle. Tak já ještě jeden kroužek nakrájím. Tak kroužek to nebude. Jo, že nemám krajit nebo co? Teď je to pohl. Jo, tak tohle nechám. Teď to kouří nějak si, nebo ne, tu slupku. Nějak si odděle. A mám se, kdybyste slyšeli segru. Ta tady píší. A mrče to. Ježiš. Takže je to strašně těžko. No tak strašně těžko se to nalopí, ale... To už jako... Už to budu skoro... To nejde, já se nemám za co chytnout. Doprčit. Ještě... No, teď jsem to rozpůjila. Super. Takže, máme to olovené a teď to můžeme nakrájet. Ještě si tady dáme tu nádobku velkou. To tam můžu dát snad celý, ne? Tak, A jestli máte led, já nevím, jestli máme led, jestli máte led, tak si tam klidně můžete dát i ten led, je to potom lepší. Já se jenom podívám, jestli máme led. Jo, takže my tady led máme, takže já si potom dám. My máme led, takže potom klidně si tam můžu dát led a když budete mít led, tak si tam klidně můžete taky dát led. Takže, teď třeba budeme na banán. Takže loupeme si banán. A nakrájíme na jedno nějaký kousky a prostě takhle vžu. Žu, no. Protože to potom rozmixujete jako... Jo, a zapomněla jsem, že budeme dělat ještě, potřebujeme ještě brčko. Teďka nakrájíme jablko. Já nakrájím jenom jednu půlku. Jenom nechám horčatu. Hrůza tohleto. To konec dám horčatu. Tak a máme. Už máme nachystané jídlo. Teda, no a teď tam nalijeme mlíko. Jenom trochu mlíka. Tam si vezmeme cukr. Dáme tam cukr. Když tak dvě lžičky, no. Teď si tam můžeme dát ten led. Já se vytáhnu.
hodinu umyju ruce, protože je mám lepkavé. Takže tu led. A si tam dám třeba 3. Teď jde dovedu zvyksovat. Počkejte. Takže já si to dám v sobě. A zapojím to. A jdeme na to. Jo, takhle. Jak udělat koktejl, dejte like, napište koment a ahoj!